Tak my jsme o prázdninách vlastně měli možnost s Oferem projet jeho seminář a z toho jsme byli jakoby nadšení, tak jsme říkali, že do toho půjdeme, protože už dlouhodobě se snažíme hledat rozvíjet děti z různých stran a chtěli jsme zaměřit teďka více na talenty. A přišlo nám, že tenhle projekt tohletu věc může nabídnout. A aktuálně v tom projektu je zapojeno vlastně 4 paní učitelky ze 1. stupně a já jsem zástupce 2. stupně. Tak pro mě to je vždycky jako překvapení, protože vlastně nikdy to není stejný. A že pokaždý vlastně přicházím s novou věcí a z různých oblastí. A je zajímavé, že někdo si prostě cítil silný v nějaké oblasti a v té druhé si nebyl jistý. A díky tomu, že získal zkušenosti, tak se začíná otevírat, což mu předtím ani třeba nepřišlo, že by se mohl zlepšit třeba v hudbě nebo v pohybu. Jo, samozřejmě někde ti mají ostych, záleží to na věku, je vidět, že některá témata jsou pro některé jednodušší, pro některé složitější, ale je vidět, že spousta lidí, které předtím jako byly pasivnější, se dneska mnohem více zapojují a nebojí se jít před tabuli. Třeba já, když jsem začínal, tak těch lidí, kteří to chtěli ukázat, nebylo tolik, jako nás učitelů, když jsme byli s Oferem, ale potom vlastně se je schopný najednou půlka třídy, celá skupina chce to ukázat, což je velký pokrok. Mně se líbí, že jdou s něčím jako rozmyšleným a že vlastně jsou schopní i to jako obhájit, ukázat, jak to mysleli a že na první pohled se někomu může zdát, což často ty děti slychají, že ta věc je nesmysl a tady to vlastně neslyší. Tady když vlastně to představí, tak někdo řekne, aha, vlastně na tom něco vlastně může být, anebo to nás vůbec nenapadlo, jako to je skvělá cesta. Mně se líbí komplexnost, protože vlastně většinou, když člověk učí jeden předmět, tak se dost často dívá na ty věci skrz ten jeden svůj předmět, ale tím, že vlastně Ofer přived a ukazuje, že se je potřeba dívat více směry najednou, takže to byl jako první poznatek, že já vlastně můžu do té hodiny níst třeba hudební nástroje, což jsem si na začátku jako říkal, proč bych tam měl hrát. A dneska mi to přijde mnohem smysluplnější a hlavně se mi to ukázalo, když ty děti třeba něčemu nerozumí, nějakému tématu, a já ho můžu převízt do toho jiného, takže vlastně oni tu věc tam můžou objevit. A z těch hlavních, u mě třeba jsem informatik, takže mi se hodně líbí design a k té informatice hodně věcí, třeba paterny, z čeho se ta věc skládá, třeba jsme kreslili a vlastně, když já tu věc dokážu rozdělit na části, což je vlastně dekompozice, tak se velmi dobře hodí a děti zjistí, aha, když něco děláme, tak se to skládá tady z těch částí a můžou to mnohem lépe udělat. Já sám třeba doma experimentuji s vlastním synem, kdy se učíme spolu kreslit každý den, protože moje dcera mnohem líp maluje a on se to chtěl taky naučit, tak jsme ho začali kreslit, takže to rozkládáme na ty části a dneska vlastně, nebo minulý týden přines, kdy si sám rozložil auto a sám ho nakreslil a naučil to teďka mě, takže jako vidět, že ty děti v tom nacházejí jako zajímavé věci. U mě je to zapojení všech dětí. To je jako velká věc, která se mi třeba, když jsem říkal věci, tak se mi to samozřejmě někdy dařilo, někde líp a někdy víc, ale tady je super, že vlastně všechny děti se zapojí a vlastně všechny děti bývají úspěšné. Což je taky, a vlastně smazává se takový rozdíl mezi, když byl někdo jako talentovanější a naopak někdo třeba se nedokázal vyjadřovat nebo se nechtěl zapojit, tak při těch aktivitách se tahle věc jako výrazně maže. Vlastně všechny děti se zapojí a já jsem myslel, že spousta lidí má úplně úžasné nápady. A vidím to, když přijdu z jedné třídy do druhé, kdy třeba dělám stejnou aktivitu a pokaždý tam přijdou, že objeví další cestu, což jako je úžasné. Mě asi co mě oslovilo, tak bylo děvče 6. třídě, kdy vlastně jsme dělali kombinaci 3 prvků a jí už začátku hnedka zajímalo 4 prvky. No a přišla hnedka další hodina a říká, já už jsem si to vymyslela. A potom nakreslila to a pak přišla, já už si dám ty 5 a prostě sám ten člověk chce ty kombinace jako další. Jo, což jako je obdivuhodný, že vlastně přemýšlí, odejde a přemýšlí nad tím ještě, jak to vlastně půjde dál, jak vymyslet jako další způsob, kolik těch kombinací může být. Takže to je jako jeden. A pak pro mě jsou fakt, kdy jsme sebrali kombinaci a ten jeden člověk ji nedokázal pochopit, vlastně několik hodin ostatní už to chápali, ale pak začal hrát na hudební nástroje a říkal, a jo, já už to vlastně vím, to je vlastně tenhle princip a bez problémů se to chytlo. A tady mi to vlastně ukázalo, že vlastně věc, do který bych to vůbec nepředpokládal, že třeba muzika, můžeme otevřít něco, co dřív prostě bych jako neobjevil, jo? Že třeba v matematice nebo v kombinaci a muzika díky tomu, že to hrajou, tak najednou tomu člověku to docvakne. Že vlastně těch cest je potřeba hledat jako učitelů, jich potřebuji hledat víc, jo? A že nesmí mi stačit jedna.